Ahoj, já jsem Dušan. Ahoj, já jsem Ivo. To, co vidíte za náma, je Atlantský oceán, který omývá břehy západoafrické Libérie. No a jak jsme se sem celou tou Afrikou dostali, tak na to se s náma pojďte podívat na naše video. Pojďme na to. Ahoj. Ahoj. Vyjeli jsme 28. ledna 2023 z Třeštice. No počkej, Ivo. Vezměme to pěkně od začátku. Expedici do Afriky jsme začali plánovat již v roce 2021 a naším prvním záměrem bylo projet východní Afrikou. Chtěli jsme jet na motorce po ose z České republiky přes Turecko, Sýrii, Izrael, Egypt, Sudán a dále na jih. Po několika měsíčním zjišťování možností jsme tuto variantu museli zavrhnout, protože neexistovala cesta z Turecka do Sýrie z důvodu válečného konfliktu. Tak jsme se rozhodli, že projedeme západní Afriku. Díky covidu jsme najednou na přípravu dostali o rok více a ve výsledku jsme za ně byli velice rádi, protože bylo potřeba pozjišťovat množství informací a vyřídit skutečně mnoho záležitostí. Museli jsme zařídit víza do Guineji, Libérie, Sierra Leone. Ověřit, zda ostatní víza získáme na hraničních přechodech. A vůbec, přes které přechody se dá projet. Museli jsme zařídit karnet, který je vyžadován v Senegalu a v Guineji. Nechali jsme se naočkovat na břišní tyfus, žlutou zimnici, žloutenku a vzteklinu. Sehnali antimalárika a hromadu ostatních léků, vše pečlivě pobalili a poschovávali a pak hurá, konečně vyjeli. Jasně, Dušane. Tak ještě jednou. Vyjeli jsme 28. ledna 2023 z Třeštice, motorky jsme naskladali na vozík a vyrazili přes Německo, Francii do španělského Almonte. 3000 kilometrů jsme s chudákem ucouraným Peugeotem zvládli za 3 dny. Frčíme po Francii. Zrovna obědváme. Ve španělském Almonte nás Ivošovi příbuzní vřele přijali a zajistili zázemí. Mohli jsme v jejich garáži nechat auto a káru po celou dobu expedice. Zde jsme si také připravili motorky, nandali kufry a zbalili vše potřebné. Prohlédli městečko, ochutnali místní mořské speciality a druhý den ráno vyrazili na motorkách směr Algeciras. To je přístav naproti Gibraltaru. 250 km do Gibraltaru jsme hravě zvládli, i když teplota 12 stupňů nebyla nic moc. Gibraltar je malé území asi o rozloze krajského města, náležící k Velké Británii. Zatímco Algeciras, který je naproti Gibraltaru, je velkým španělským přístavem. Motorky necháváme na parkovišti motorek a jdeme si koupit lupeny na převoz do Maroka, do Tangeru. Trajekty do Maroka odjíždějí převážně ze španělského Algeciras, kam jsme i my zamířili. Propletli jsme se přístavním chaosem, koupili lístky na trajekt a kolem 4. hodiny odpolední už jsme najížděli na loď a těšili se na plavbu do Afriky. Zaplatili jsme 154 € za 2 motorky a 2 osoby. A za chvíli vyplouváme asi za 20 minut. Plavba přes Gibraltar byla pohodová a naše nohy, nebo spíše kola, se poprvé dotkly Afriky v marockém Tangeru. No, ještě nás ale čekala hraniční kontrola. Tady jsme se trochu obávali, aby nám nezabavili poschovávané léky, kořalku a drona. Ale ani pes to nevyčmuchal, takže bez ztráty kytičky.
a hurá do víru Afriky. Nechtěli jsme zůstávat v přístavním Tangeru, tak jsme si ještě v Evropě zarezervovali ubytko v 80 km vzdáleném Asilahu. Tady jsme hned poznali, jak to v Africe chodí. Není to jako v Evropě, že najdete hotel na udané adrese. Marně jsme hledali 2 hodiny zarezervovaný hotel. No nic, našli jsme si jiné ubytování. Ráno jsme poprvé došli pozdravit Atlantik a prošli se po Medině v Asilahu. Takže pohled na Medinu v Asilahu. Tak dost bylo kochání, jedeme dál. Velice nás překvapila kvalita místních silnic, rovnajících se, či spíše převyšujících kvalitu našich dálnic. Ale co nás taky překvapilo, byly nákladáky neuvěřitelně naložený senem. Přečuhovalo jim to dopředu 3 metry, dozadu 4 metry. Neskutečně naložený. Provoz už řádně zhoustl, ale projeli jsme až k centru, k asi nejznámějšímu náměstí Džema Elfna. Hned u náměstí se nám podařilo najít ubytko ve stařičkém hotelu. Ve stařičkém? No, tak to by odpovídalo této budově z 18. století. Dobrý večer, Marrakeši. Takhle to tu vypadá večer a pohled na klidnou ulici. Tamhle tím směrem 200 metrů je to hlavní náměstí, jsou slyšet tady i bubny, všechno. Bude to vyloženě dneska klidný koutek, klidná noc. Ale co, jsme přímo v centru a večír můžeme vyrazit na náměstí. Tady vypadá večerní tržiště. Co tady je kravín? Shopping v několika patrech. Miliony krámečků. Nekonečný nákupák. Tam nebo tam, kam chceš. Tak pojď, jedeme dál. Motorkářů, jak je vidět, přibývá a vozí si pěkný kočky. Teda psy. No, v podstatě cokoliv, co uvezou. Tak jedem. Za Marrakeši jsou nějaké vodopády a hory, tak se tam zajedeme podívat. Zhruba 100 kilometrů jižně pod Marrakéší začíná pohoří Vysoký Atlas a jak je vidět, tak jsou zde na turisty připraveni. Všude jsou restaurace s předzahrádkami a jsou zde připravené stolečky i přímo v korytě řeky. Ale v tuto roční dobu je zde turistů ještě velice málo. Je to tady parádní. Ale pojďme dál do hor. Dále do hor se turistů dostane už jen málo a je vidět, jak se v těchto končinách skutečně žije. Jsou zde i 4000 vrcholky, které jsou ještě pokryté sněhem. Hele, Ivo, končí asfalt, tak si dáme i první offroadový kilometry. Ale když ty kopce jsou fakt úžasné, to si prostě musíme projet. Tak tady tohleto kolem nás jsou 3 až 4 tisícové kopečky. Tady tou cestou ze spoda jsme přijeli. Kolem těch políček. Jedeme už v poměrně vysokých nadmořských výškách, taky jsou tu jen 3 stupně. Bacha, je tu na cestě i sníh. Tak hlavně, abychom se nezrakvili hned na začátku expedice.
Takže tady je horská marocká vesnice. Celé takové údolíčko. Krásné hory. Tak jsme se dostali z nejvyššího vrcholu ke klesání. Děvečky jdou na pole s motikama, no to spíš vypadá jako kroupač. Haló! Co to je? Kam jdete? Aj, no to je nám jasné, no, že nejdete na ples. Hory jsou to sice krásný, ale nocovat bych tady nechtěl. Musí tady být velká zima. Tak si jedeme dolů a tam se ubytujeme. Po těch včerejších krásných horách za to teď musíme vzít a jet na jih. Je tu na mapě nějaké přímořské městečko El Oatia, tak to zkusíme tam. El Oatia se nachází na stejné rovnoběžce jako třeba Kanárské ostrovy. Nejbližší ostrovy, třeba Lanzarote, jsou vzdáleny jen asi 100 kilometrů. Tomu odpovídá i podnebí, které je velmi suché a krajina se mění v polopouště a pouště. Dále na jih se rozkládá území západní Sahary. Na mapách bývá toto území vyznačeno jako samostatný stát, nicméně západní Sahara je plně pod kontrolou Maroka. Dříve se o toto území vedly spory mezi Marokem, Alžírskem a Mauritánií. Nyní ale turista ani nepozná, že se již pohybuje na území západní Sahary. Tak Dušo, co si dáme dneska k večeři? Něco z moře, nebo by si rád velblouda? Z rabsky jsem si dal polívku a místní plackum semen. Tak konec debužírování, zítra nás čeká západní Sahara. Cesta na jih těsně lemuje pobřeží Atlantského oceánu. Oceán zde tvoří kolmé více než 20 metrů vysoké útesy. Ale i z těchto vysokých útesů místní rybáři nahazují své pruty a chytají ryby. Cesta kolem pobřeží je velice kvalitní. Malý provoz, dobrý asfalt. Jen čas od času nějaká ta policejní kontrola. A tamhle už zase vidím další kontrolu, tak to si zase pokecáme. Ale policajti jsou tady v pohodě. Podívají se do pasu, někdy si ho ofotí a za pár minut zase valíme dál. Kdyby to takhle bylo vždycky. Mám takový pocit, že turisty tady asi nemají moc otravovat. Skutečně jen zaregistrovat, kudy projíždějí a nic víc. Říká něco? Tak už zase jedeme dál západní Saharou. Občas se zde objevují písečné duny, což je příjemné zpestření. Větší část tisíce kilometrů dlouhé západní Sahary je především naprostá kamenitá rovina. Sem tam trst trávy nebo lišejníků, ale jinak vůbec nic. Místní tržnice, kde se grilují ryby. Objednali jsme si 2 orátky a už nám je tady pěkně pan griluje. Za chvíli je budeme mít. Už se nám dělají rybky, tady ty 2 holky budou asi naše. Tak po takový výborný večeři si jdeme najít nějaký nocleh. Konečně vidím místo, kde se dá sjet k moři a je tam krásná pláž. Tak super, budeme kempovat. Z našeho kempu jsme se ale moc dlouho neradovali, viď? V 10 v noci se objevil nějaký strážník se psy a puškou a vykázal nás pryč z pláže. V noci tu prý může být dost nebezpečno, protože odtud se pokouší odjet migranti směrem na Kanárské ostrovy. Snažili jsme se ho kecat, ale nedal se. Museli jsme si zbalit ležení a jet v noci zpět několik desítek kilometrů do města Búždur. A jako vždycky jsme měli štěstí. Našli jsme hotel, kde nás ubytovali.
Další den pokračujeme po pobřeží až do města Dakla. Město je na 30 km dlouhém poloostrově. Snažili jsme se najít nějaké ubytování ve městě, ale to se nepodařilo. Tak jsme se vrátili kousek zpátky na úpatí poloostrova, kde jsme si všimli nějakých karavanů. Takže jsme asi 20 km od Dachly. Je to taková ta výzva. Jsme v takovém kempingu, kde jsme si pronajali místo pro 2 stany a pro 2 motorky a stálo nás to 60 nebo 70 korun. Takže jdeme do stany. Ráno vyrážíme směrem k mauritánským hranicím. Po dnešní noci jsme trochu rozlámaní, protože naše nafukovačky vypověděly službu a tak jsme spali na tvrdu. Už vidím hranici s Mauritánií. Jenom trefit kudy a jak se přes ní dostat. Musíme tady vyřídit víza, tak snad to zvládneme. Tak tohle byla jenom vstupní závora na marockou hranici. Tady to teprve všechno začne. Jsme tam. Byl to ale boj, ale podařilo se. Tak mažeme do Nonadhibou, musíme vyměnit peníze, sehnat jídlo, ubytování a kdyby se zadařilo, tak nějaký nový karimatky. Vidím, že Mauritánie je na první pohled chudší než Maroko a na jejich cestách je to znát. Doprava je čím dál chaotičtější a auta jsou na pokraji vraku. No nic, musíme se tím nějak prokousat do Nonadhibou. Tak dneska jsme se ubytovali v hotelu Al Jazeera a budeme dělat servis výměnu oleje u dušenové motorky. Majitel nám to dovolil, dal nám tady nějaké staré vědro, takže jdeme na to. Druhý den jedeme dál. Pomalu si zvykáme na místní styl řízení. Ve většině případů se značky nerespektují a semafory jsou jen ozdobná svítitka, která nikdo stejně nebere vážně. Většina řidičů nebliká, no taky nemají kolikrát čím, protože mají rozbitý blinkry nebo jim úplně chybí. Místo toho každý troubí a dává nám najevo, pozor, jedu tady a můžu v podstatě udělat cokoliv. Vyjíždíme z města a zvedá se vítr větší, než na který jsme zvyklí. Jedeme na motorkách v náklonu a pereme se s bočním větrem. Vítr stále zesiluje a mění se v písečnou bouři. Všude lítá písek, jako když u nás v zimě smetá sníh po silnici. Radši zastavujeme a na návětrné straně ucpáváme sání, aby se nedostalo tolik písku k filtru. Písek máme úplně všude. Nafouká se i do helmy. Pokaždý, když potkáme nějaký auto, je to, jak kdyby vám hodil do ksichtu někdo lopatu písku. Musíme tankovat, ale ani u benzínky si nesundáváme helmy. Teď už víme, proč místňáci nosí turbany s překrytím obličeje. Místní si při takových vánicích chrání ústa a nos a oči si chrání brýlemi. Už jsem si říkal, jak dlouho to ještě může trvat. Naštěstí po 200 kilometrech jsme vánici projeli. Krajina se opět proměnila a přibývalo více písečných dun. Ale přežívat v těchto tvrdých podmínkách musí být velice náročné. Vesnice jsou velice chudé. Pár dřevěných nebo plátěných chatrčí. Na chatrče se jim tlačí píseční závěje, které je někdy zasypávají až z poloviny. Tohle není jako sníh u nás, tohle na jaře neroste a nezmizí. Nikde nic neroste. Sem tam nějaká koza nebo velbloud, ale jinak nic.
Nechápu, z čeho tady lidi žijí. Ty nechápeš, z čeho žijí lidi v pustině a já nechápu, z čeho žijí lidi ve městě, třeba jako je Nouakchott. Nikdy jsme v těchto poměrně velkých afrických městech neviděli žádnou fabriku ani žádný průmysl. Veškeré obchodování se v Africe odehrává v malých krámečcích, spíše stáncích kolem cest. Prodává se tu naprosto všechno. Jídlo, ovoce, zelenina, pečivo, ale i maso. U cest jsou domácí potřeby, kadeřnictví, pneuservis, železářství, směnárna a prostě cokoliv. Všude je ale děsně prašno a samozřejmě hic. Jak je možné, že se to maso nekazí? Nebo kazí? Protáhneme se pár naprosto precizně řízenýma křižovatkama a zkusíme najít ubytko. Hotely zde v podstatě nejsou a booking neexistuje. V takovýchhle městských aglomeracích, které se táhnou několik desítek kilometrů, se nelze někam schovat a kempovat na divoko. Ale vždycky se nám podařilo nějaké to ubytko sehnat. Byli jsme tady poměrně nápadní, takže se vždycky objevil nějaký týpek, co nám nějaké ubytko poradil nebo někam poslal. Ubytko v Nouakchottu jsme si pracovně nazvali u švábového dětka. Můžete hádat proč. Nakonec jsme se dojeli podívat i na pláž a dali si příjemnou koupačku v Atlantiku, ale hlavně se nám podařilo sehnat nové nafukovačky. Takže nakonec jsme byli moc spokojení. Ale druhý den se zase musíme vymotat z města. To je vždycky porod. Výjezd z města máme za sebou a teď míříme na senegalské hranice. Cestu nám zpříjemňují velbloudi a ostatní dobytek, co se courá po silnici. Před Senegalem uhýbáme doprava a zkusíme projet přes jakousi ptačí rezervaci. Objevují se zde menší jezírka, kde je aspoň nějaká zeleň, což je po dlouhé době příjemná změna. Vidíme tady i hejna ptáků a dalších živočichů. Tahle pouštní krajina je na jednu stranu ohromně drsná, na druhou stranu je krásná. Průjezdy touhle krajinou kolem písečných dun jsou fascinující. To si vychutnejte s námi. Aha, Ivo, měli jsme štěstí. Viděli jsme nejdelší vlak, který jezdí v Africe. Vozí rudu ze 700 km vzdáleného dolu do Nouadhibou. Můžete si spočítat, kolik má tento vlak vagónů. Dílka takového vlaku jsou necelý 3 km a prozradím vám, že má někdy i 200 vagónů. Tak už je to tady. Hranice se Senegalem. Hned se na nás nalepí místní pomáhač. Ten si ale hlavně snaží pomoct k penězům. Takže takových pomáhačů se snažíme zbavit. A ty jsi kdo? Kdo jsi? Ale i přesto nás každé hranice stojí poměrně dost peněz na úplatcích a poplacích. Tady se téměř nedá poznat, co je legální poplatek a co je úplatek. Úplatek tady vyžadují všichni, v různých uniformách, v různých kancelářích. Dohadovat se musíte s každým. Někdo to jen zkusí, ale když nedáte, tak povolí. Zatímco jiní vás nekompromisně nepustí dál. Slovo korupce tady nic závažného neznamená a vůbec se tady tím netají. Tak jsme konečně v Senegalu, ale byly to nervy. Projeli jsme St. Louis, kde jsme strávili jednu noc v kempu u pláže. Bylo to tu krásné, jen kdyby tato africká města nebyla tak hrozně špinavá, znečištěná všude přítomným odpadem a smradem ze všech těch kouřících aut, která nemají snad už žádné katalyzátory. Oblíbeným dopravním prostředkem v Senegalu
jsou taky dvoukoláky tažené koňmi. No, spíš bych řekl poníky. No, já to Veřejnou dopravu tady tvoří jakékoliv dodávky. Někdo se vejde dovnitř, někdo stojí jen na nárazníku venku. Běžně míjíme osobní auta s nákladem na střeše do výšky přes 3 metry a na vrchu ještě sedí několik lidí. Bezpečnost se tady skutečně neřeší. Přepravuje se cokoliv a jakkoliv. Konečně už se blížíme k našemu cíli v Senegalu a tím je Růžový jezero. Legendární finále rally Paříž-Dakar. Ještě musíme zvládnout několik posledních kilometrů písečných cest. Pro naše motorky je tento hlubší písek naprostým peklem. Musíme jet krokem. I tak každá prohlubeň s pískem může znamenat pád. Takže dneska jsme se ubytovali tady v hotýlku na břehu. Dáme se vykoupat. Tady končil Dakar, tady končila soutěž. Bylo vyhlášení. To je ten plac tady. Velký. Dneska jsme si nadělili den volna a jedeme na ostrov Gore. Ale ještě předtím jsme museli v Dakaru najít celní úřad, abychom dostali další razítko do karnetu, což se nám po několika hodinách na úřadě podařilo. Pak už jsme se propletli Dakarem a v přístavu našli trajekt, který nás odveze na ostrov. Ostrov Gore je neslavně známý svou pohnutou historií, kdy zde kolonizátoři shromažďovali otroky předtím, než je odvezli do Ameriky nebo Brazílie či na Kubu. Ostrov Gore leží zhruba 2 kilometry od Dakaru. Někteří otroci ve snaze utéct skočili do moře. Moc daleko se jim ale uplavat nepodařilo. Buď byli zastřeleni strážci nebo sežráni žraloky, kterých okolo ostrova bylo mnoho. Žraloci byli přitahováni nemocnými otroky, kteří se běžně házeli do moře. Otroci byli drženi v celách o velikosti 2,5 ku 2,5 metru, kde jich bylo asi 15 až 20. Zde čekali na loď i několik měsíců. Takovýchto ostrovů bylo na pobřeží Afriky mnoho. Pro nás byl dnešní výlet na ostrov Gore oázou klidu, protože na ostrově mají naprosto odlišnou kulturu chování k turistům. Zatímco všude jinde v Africe se kolem vás sesype hromada různých prodejců všeho možného, neustálý chaos, hluk a spousta lidí, kdy se pořád musíte mít na pozoru, tak tady na ostrově Gore je to jak v Evropě. V klidu jsme si ostrov prošli, prohlídli, pofotili, pokoupili pár drobností na památku, bez neustálého vlezlého vnucování místních prodejců. Další den jsme se rozloučili s Růžovým jezerem a míříme do národního parku Bandia. Ale cesty Dakarem, které nám vybírá naši navigace, jsou hrozné. Samej písek, křoviny a trny. Hurá! Už jsme v parku. Vstupenka pro jednoho stojí asi 800 a na upraveném džípu s průvodcem jedeme dovnitř. Měli jsme možnost zde vidět část zástupců africké fauny. V této rezervaci můžeme sledovat i nemalou českou stopu, kde se čeští odborníci snaží o záchranu jedné z největších antilop, antilopa derbyho. Tak i tento unikát jsme zde viděli. No, on byl i super zážitek dát si v místní restauraci pivo v orošeným půl litru a přitom sledovat krokodýly. Jo, a taky opice, které byly všude okolo a neuvěřitelně drze kradly turistům jídlo ze stolu. Ale s jakou rychlostí a zručností kradly kus pici. Tak, konec vysedávání, jedeme dál. Čeká nás další cesta a pak Gambie. Po cestě už je pořádnej hic. Přes den 36 stupňů
a v 8 večír je kolem 30. Proto vítáme jakoukoliv možnost se svlažit v jezeře či řece. U jednoho jezera chceme zakempovat, jen se vždycky musíme ztratit z dohledu domorodců. Když zjistí, že tam jsme, jdou se na nás podívat a vydrží se na nás koukat celý hodiny. Už vím, jak se cítí ty zvířata v rezervaci. Ale co? Koupíme si od místních čerstvé rybičky a upečeme si je. Teda nevím, jak moc jsou čerstvé, když se v tomhle hycu válí u cesty celý den. Ale bude to příjemná změna. Všechna místní jídla jsou totiž děsně pálivá a stejně ani nevím, z čeho jsou. Další zemí je Gambia. Gambia je malý státeček, který lemuje stejnojmennou řeku Gambia. Rozlohou je velký asi jako středočeský kraj. Gambia je společně se Sierrou Leone a Libérií státem, kde se kromě afrických jazyků mluví i anglicky. Přechod hranice byl opět martyrium a dohady o úplatcích. Celníci si na nás vymysleli, že musíme mít víza. Asi hodinu jsme s nima bojovali a nakonec vítězně. Pálku, kterou chtěli za víza, jsme neplatili, ale zase jsme museli dát úplatek jinde. Gambie nás přivítala opět vysokými teplotami, které se šplhaly přes 38 stupňů. Kromě vysokých teplot nás ještě trápily neustálými kontrolami. Snad co 10 kilometrů stojí nějaký policista, nebo celník, voják, nebo bůh ví kdo ještě. Pořád se vyptávají na to samé. To fakt už nebaví. K večeru jsme odbočili z hlavní silnice do malé vesničky, abychom byli blíže u řeky Gambia. Zde jsme našli ubytování v malém bungalovu přímo u řeky a na druhý den jsme si domluvili výlet lodí po řece Gambii. Tady je místní přívoz, který vozí lidi na druhou stranu řeky. S místním průvodcem jsme jeli pár kilometrů po proudu řeky a průvodce bedlivě prohlížel řeku a hledal hrochy. Hroši jsou velice plaší a neradi se ukazují. Ale zkušené oko místního průvodce už poznalo, kde se hroch pod vodou pohybuje podle vycházejících bublin. Později jsme i my byli schopni toto zpozorovat. Hroch se vždy na několik vteřin vynořil, ale většinou se snažil schovat do podrostu na okraji řeky. Pokaždé, když se zanořil, sledovali jsme, kam pod vodou plave. Hroch vydrží pod vodou 5 až 15 minut. Byl při plavání skutečně hodně rychlý, odhadl bych to na rychlost běžícího člověka kolem 8 km za hodinu. Hroch je považován za jednoho z nejnebezpečnějších afrických zvířat. Na souši i ve vodě hroch zaútočí na libovolného vetřelce. Proto jsme pozorovali hrocha ze vzdálenosti několika metrů. Ale viděli jsme zde i spoustu exotických ptáků, opice a ještěra. Rozhodně to stálo za to. Tak tady je nějaká loďka, která už má nejlepší doby za sebou. Tady zpátky je naše ubytko. Loučíme se s Gambií a tady je restaurant. Už nám tam chladí pivo a tady už se připravuje místní tržiště. Nakupujeme za poslední peníze benzín a jídlo a přes Senegal míříme do Guineji. V Gvineji se potkávají dva typy klimatu.
tropický, horko a sucho a rovníkový, horko a vlhko. Guinea je zemědělský stát, ale obdělávané jsou jen 4% z celkové plochy. Oficiálním jazykem je francouzština. Jak postupujeme jižněji, mění se i příroda. Přibývá více vzrostlých stromů, ale s tím přibývají i stupně na teploměru. Jako vždy i v Guineji se nevyhneme různým silničním kontrolám. Některé lze jen projet, ale vždy se člověk musí mít na pozoru, protože s oblibou mají přes cestu natažený provaz. Guinea patří k jedním z nejchudších afrických států. Jsou zde malé vesničky s kulatými chýšemi z hlíny a rákosy. Naprosto stejné, které můžeme vidět třeba v Jihlavské zoo. Na takové vesničky je krásný pohled. Ale jsou tu i vesničky plachtového typu. Ty tvoří jen chatrče z kůlů, které jsou zakryty plastovými, většinou modrými plachtami. Na takové vesničky už krásný pohled není. V Guineji se těží zlato a diamanty. Je vidět, že tady kromě nadnárodních korporací dolují i místní. Jeli jsme kolem kopce, kde byly vyhrabané hromady hlíny. Kolem těchto dolů jsou právě ty nevzhledné plachtové vesnice. Doly velkých korporací jsou schované v džungli. Jednu takovou příjezdovou cestu k dolu jsme křižovali. Před tímto křížením byla závora, aby na tuto cestu nemohl kdokoliv vjet. Cesta byla široká snad 30 metrů. Sice prašná, ale naprosto rovná bez výmolu. Po ní jezdilo spoustu nových čínských kamionů Shakman. Žádný místní šroty. Naše další cesta míří k moři. Cesty se rapidně horší a asfalt už zde není. Prašné cesty připomínají spíše motokrosovou trať. Některé výmoly jsou hluboké přes metr. Na krosce by se zde jelo super. Jsou to parádní skoky. Musíme ale jet velice opatrně, protože v těchto dírách je hodně prachu a velké ostré kameny. Tady zničit gumu nebo ráfek, tak to bude trochu problém. V některých úsecích se cesta mění v triálovou trať plnou velkých kamenů. Naše průměrná rychlost je do 30 km za hodinu. V tomhle terénu jsme jeli 250 kiláků celý den a měli jsme toho plné kecky. Tohle je ta pravá offroadová Afrika. Odměnou nám ale bylo, když jsme dojeli k oceánu. Našli jsme zde krásné písečné pláže, lemované palmami a hned u těchto pláží pronajímali bungalovy. Vypadá to jako ráj. I když africký ráje mají vždy nějaký ten háček. Vrhli jsme se do vln, ale po pár metrech se písek změnil v bahno a propadali jsme se do něj po kotníky. Jeden místní na nás mávl, že máme jít v určitém místě. Tak jsme šli asi dalších 100 metrů a pořád nám to bylo po kolena a pořád bahno. Tak jsme to vzdali. Druhý den nám odliv odhalil, že bychom mohli jít ještě půl kilometru a pořád by to bylo po kolena v bahně. A tady jsou klasické domorodé kánoe. Zbytek včerejšího úlovku, který už nikdo nechtěl. Tady mají takové sítě, které zapichují do písku a pak tahají ryby. Tady je zajímavý strom. Má obrovský kořen. Tady domorodci zrovna snídají za asistence slepic. Můžu zkusit, jaké to máte? Třeba i moto. No nic, musíme pokračovat dál do Conakry. Cesta Guineou skýtá pohledy na řeky a prales. Pokud to jen trochu jde, v každé řece se ochlazujeme. Teploty opět atakují 40 stupňů. Překvapením pro nás je, že řeky jsou poměrně čisté. Na to, že všude jinde se válí tuny odpadů, tak řeky jsou čisté a příjemně teplé.
Bohužel musíme jet do Conakry, abychom získali razítko do Carnetu. Conakry je 2milionová metropole. Jako všechny africké metropole, už jen vjet do města znamená prodrat se okrajovými slamy s extrémně hustým provozem, odpadem, hicem a smradem. Ne, že by střed města byl o něco lepší, ale obvykle je zde alespoň více proudá silnice a ucházející asfalt. Hledat v takovém městě nějaký úřad je vždycky složité. Doptáváme se místních policajtů a nakonec jsme i v Conakry úspěšní. Našli jsme správný úřad i úředníka, který byl ochotný bouchnout nám stěné razítko do Carnetu. Tak, úřad je za námi, teď se vymotat z města. Neexistují zde žádné směrové tabule a nevít navigace, nevím, jak takový město projet. Celková délka, kterou jsme ve městě projeli, je více než 50 kilometrů. Protože už je večer, musíme najít nějaký hotel na přespání. Našli jsme jeden přímo na pobřeží a po vyjednání ceny za noc se ubytováváme. Pláž je sice rovnou za terasou hotelu, ale od té nás dělí 3metrový plot. Už za noci opouštíme zázemí hotelu a jdeme se podívat okolo na pláž. Pláž je neskutečně zanesena odpadky, u nás bych řekl, že jsme na smetišti. To ale místním nevadí a dělají si tady párty, řve tu hudba a děti si mezi odpadky kopou míčem. Je to taková místní diskotéka. Vzhůru vstříc další zemi. Při jejímž vyslovování běhá mráz po zádech. Sierra Leone. Přátelé, kamarádi, jsme v Sierra Leone. Dneska jsme překročili hranici a dojeli jsme do části, které se jmenuje Waterloo. Jdeme na průzkum, už jsme se byli koupat, voda je úžasná. Dál už se nedostaneme a pod náma se rozkládá nádherná, písčitá, čistá pláž. Je to tak. Ráj existuje. Tak tady přicházíme na pláž. Je tady plno takových přístřešků a my se chystáme dneska večer v jednom z nich zaskvotovat. Tady kousek od nás jsou bungalovy a nějaký kemp, tak se tam jdeme podívat a domluvit se, uvidíme, jestli postavíme stany tam, nebo jestli budeme kempovat na divoko. V Burechu jsou nádherné pláže, nádherný oceán, prostě všechno je bez chyby. Tady si den odpočineme. Nemůžeme více, protože máme jen tranzitní vízum na 3 dny. Ale je to tu paráda. Paráda to je, ale jako vždycky v Africe je něco za něco. Chvilku jsme nebyli dost ostražití a už je malér na světě.
Ráno, když jsme se skočili do oceánu vykoupat, nám mezi tím z přístřešku kradli taštičku. V ten moment se ráj změní v peklo. V taštice jsem měl oba mobily, peníze, pas, platební kartu, klíčky od motorky a další drobnosti. Takže velký problém. Začali jsme pátrat a pronásledovat zloděje. Za pomoci místních se podařilo zloděje dopadnout. V taštičce sice nebylo vše, ale to hlavní tam bylo. Pas, klíčky od motorky, karta a navigační mobil. Celou záležitost jsem měl se zlodějem a svědky řešit na policii. Nic víc už se nepodařilo dohledat, ale to nejdůležitější jsem měl. Takže místo pohodového dnu na pláži jsme měli den zážitkový. Další den brzy ráno nás vzbudil neobvyklý povyk na pláži. Místní se věnovali rybolovu a ohromně dlouhou sítí stahovali ryby ke břehu. Nebyl to špatný úlovek, sice malé ryby, ale za to hodně. No nic, čas nás tlačí. Skoč na motorku a hýbaj dál. Musím ale říct, že cesty v Sierra Leone jsou poměrně perfektní. Asfaltový, bez děr, takže se dá docela jet. Další zemí, kterou jsme navštívili, byla Libérie. Stejně jako v Sierra Leone, i zde se mluví anglicky, takže je naše komunikace zase o něco snazší. Je znát, že se blížíme k rovníkové Africe a bujná vegetace lemuje cesty. Les se mění v prales s ohromnými stromy a palmami. Specifikem Libérie je způsob tankování. Všude kolem cest jsou postavené láhve a kanistry s benzínem. Snažíme se najít čerpačku, protože v těchto máme větší důvěru v kvalitu benzínu. Ale to se nám nedaří a tak musíme nalít benzín u cesty. Tak toto šlo přes celou Libérii. I když už jsme našli třeba nově postavenou čerpačku, která by si nic nezadala s evropskými, tak u té seděl pumpař a přeléval benzín do lahví. Když jsme vyžadovali natankování ze stojanu, tak šel otráveně nastartovat centrálu a pak jsme mohli tankovat. Ptal jsem se ho, proč to pořád přilévají. Tak jen odvětil, že to tady tak dělají. No nic, jiný kraj, jiný mrav. Míříme do přímořského letoviska Robertsport. Po odbočení z hlavní silnice se cesta mění na offroadovou a tak z nás zase budou rudí Kmérové. Ten červený prach se dostane úplně všude. Takže přijíždíme do Robertsportu. Nalepili jsme nálepku tady na téměř novou ceduli. Tak tohle je liberijská pláž ve městě Robertsport. Takhle úžasný to tady je. Krásný, čistý, bez turistů. Úplně parádní. Vzadu krásný vysoký stromy. To je prostě paráda. Ty seš pod vodou. Je pod vodou. Tak se na to podívejte. Takhle to úžasný stromy, kokosový palmy. Nikdo, nikde. Takže od místního domorodce jsme dostali kokos a teď se do něho jdeme dostat.
To zkusíme, jak to půjde. Aha. To jde. Hezký. Ukáž. Kokosové mléko. No výborné, vynikající. Ale to vypadá. Čirý to je. Takže ti splnil sen dneska. Ty jo, kokos. Super. Z Robert Sportu pokračujeme do hlavního města Libérie, do Monrovie. Monrovie je zároveň nejjižnějším bodem naší expedice a odtud už otáčíme směrem nahoru. Monrovie je typickým africkým velkoměstem s chaotickou dopravou, smradem a zácpami. Ale musíme jim projet, protože zde obchvat neexistuje. V městské džungli musíme jet krokem a prodíráme se mezi rikšami, motorkami a obchodníky. Motorky se přehřívají a k okolním 35 stupňům se přidává ještě teplo od motoru. Je nám hic. Je vidět, že i domorodci se tady potí. Musíme to vydržet a směřujeme na sever. Projedeme vnitrozemím Libérie do Guiney. Hned za hranicemi s Libérií skončil asfalt, takže pokračujeme džunglí po prašné cestě. Ale cesta je v pohodě a průjezd džunglí je parádní. Pořád se kocháme neuvěřitelně vzrostlými stromy a veškerou tou vegetací. Zima, jo? No na Trčínko to ještě není, 22, no. Nejde se pěkně. Jo, pohoda. 15 máme za sebou. Auto před sebou. První noc v Guineji jsme kempovali v džungli. Při baterkách jsme se šli podívat na noční džungli a našli jsme zde ananasy. Takže vítané zpestření našeho jídelníčku. V těchto tropech stejně jíme velice střídmě. Kupujeme banány, které zde rostou a jsou výborné. Ale pozor, ne všechny banány jsou chutné za syrova. Pěstují se zde i banány na pečení a ty jsou za syrova vyloženě hnusný. To se nedá sníst. Dušane, je vidět, že jsi měl asi malou snídaní, že ti padá motorka. Tak příště musíme dát něco vydatnějšího. No nic, jde mi zvednout a jedeme dál. Projíždíme vnitrozemí Guineji na sever a postupně se džungle mění ve stepy. Ubývá zeleně a stromů je stále méně a méně. Cesty jsou zde prašné, ale střídají se s asfaltovými. Nebo spíš s asfaltovými s dírami.
nebo spíš prašný z ostrůvky asfaltu, no prostě je to divočina. Dneska ráno jsme koupili vejce na trhu a děláme si smaženici. Ať není každý den paštíka. A dobré, já myslím, že jak to vypneš, takže to dojde krásně. Tady máme připravenou zeleninku, koupili jsme čerstvé bagety a bude ňamka. My jíme i zajímavá termitiště. Vypadají jako poházené cihly po louce. Termitiště jsou velmi tvrdá, jako z betonu. Jsou na vrchu jakoby zakončené klobouky. Některá termitiště, která jsme viděli, dosahovaly i výšky několika metrů. V těchto stepních vyschlých oblastech se všechny rostliny chrání trny proti okusu zvěře. Ať už jsou to keře, ale i trávy. Při kempování na divoko si musíme dávat pozor, protože i trávy se dokážou nepříjemně zapíchnout do nohy. Trny místních keřů jsou dlouhé několik centimetrů a ty zase nechceme chytit do pneumatiky. Silniční kontroly jsou oblíbenou kratochvílí místní policie. Mají u cesty pod stromem léhátko a z toho bedlivě monitorují provoz. Zpočátku jsme zastavili u každé kontroly, když byl policista na cestě. Později jsme už jen přibrzdili a v krátkém sledu za sebou projeli. Místní policie totiž nemá žádné auta, aby nás chytali, a ani vysílačku, aby upozornili další hlídku. Na zpáteční cestě jsme opět projeli Senegalem, Mauretánií a západní Saharou do Maroka. V západní Sahaře mě trochu pozlobila motorka. Měl jsem nízký výkon a spotřeba byla i 10 litrů. Museli jsme kvůli spotřebě jet maximální rychlostí 90 km za hodinu, abych měl spotřebu jen do 7 litrů a tím pádem měl větší dojezd. Čerpačky totiž v západní Sahaře jsou co 250 km a to se ještě může stát, že na nich nemají benzín. Měli jsme s sebou 6 litrů benzínu v kanistrech, ale i tak jsme některé úseky přejeli tak. Tentokrát jsme ale Maroko jen neprojeli jako cestou na jih, ale pořádně jsme si jej procestovali. Naší první zastávkou bylo přímořské letovisko Sidi Ifni. Prošli jsme se po úžasném pobřeží, kde se od oceánu zvedají vysoké skalnaté stěny z červené horniny a skály zde vytvářejí bizarní tvary. Takže tady jsme Sidi Ifni
Hledáme nějaký oblouk. Nic takového nemůžeme najít. Takhle vypadají pláže v Agadiru. Nad městem je starobylá tvrz Kasba a pobřeží poseté hotely. Hello. Nad městem Tak Agadirská pláž z pohledu lanovky. Ivo, jedeme dál. Čekají nás opět hory, respektive pohoří Vysoký Atlas. Z Agadiru směřujeme na Kvarzazát a přejíždíme první sedla ve výšce 2000 metrů nad mořem. Cesty jsou užší, ale asfaltové a jede se tu krásně. Pořád se zastavujeme a fotíme malebná údolí s terasovitými políčky, na kterých nyní kvetou třešně. A škýčovitě krásná panorámata, kterých se nemůžeme nabažit. Just a scar somewhere down inside of me, something I cannot repair, even though it will always be. Takhle vypadá vrcholek. Pas, do kterého jsme dneska vyjeli. Je tady asi 12 stupňů. Po cestě se zastavujeme na prohlídku Kasbachu Telouat. Kasba je opevnění, které kontrolovalo okolní příjezdové cesty karavan a zároveň bylo centrem obchodu a sídlem místních pašů. Kasba Telouat vystavěla rodina Glaoui v době své největší slávy. Počátkem 20. století byla hlava rodiny Madani El Glaoui uznán jako paša z Marrakéše. Ovšem z důvodu jeho politické příslušnosti k Francouzům mu byl v roce 1957 po marockém hnutí nezávislosti veškerý majetek zabaven a od té doby v podstatě chátrá. Zvenku tento palác vypadá jako naprostá ruina, ale uvnitř je několik zdobených přijímacích místností, které dávají tušit, jaký to musel být honosný palác. Tady jsou domečky, takové skalní převisy a v těch převisech jsou ještě vydlabané normálně takové jakoby jeskyně, v kterých možná kdysi žili. Nekonečné kaňony tady a dole zelené políčka. Vypadá to úplně úžasně nádherně mezi tím palmy. Taková typická scenérie tady těchto hor. Tak takhle vypadají kulisy filmu Asterix, Obelix a takové věci. Tak tady jsou další kulisy z natáčení různých filmů. Po prohlídce filmových studií Atlas v Kvarzazát jedeme do Ait Ben Haddou, kde se také ubytujeme. S odpoledním sluncem vyrážíme na prohlídku tohoto asi nejznámějšího městečka, které je zapsáno v seznamu světového kulturního dědictví UNESCO. Pro svou ucelenost a stupeň zachovalosti si zahrálo v nespočetné množství filmů.
Cesta nás vede dál vyprahlými horami s kontrastními údolími, kde se zelenají obdělávaná políčka do údolí řeky Dades. Řeka Dades vyrila do okolních hor hluboký kaňon a cesta se kolem něj vyne v těsné blízkosti. V některých místech se jede téměř na úrovni řeky. Co se tady děje, když stoupne řeka, to bych chtěl vidět. Ještě vystoupáme serpentinami k vyhlídce, odkud vidíme část kaňonu jako na dlani. Nahoře si dáme kafíčko a musíme zde zanechat naši cestovatelskou nálepku. Sjíždíme dolů a míříme do soutězky Todra. Ubytování v Maroku mívá celkem slušnou úroveň a bývá za celkem příznivé ceny. Samozřejmě jako u všeho se musí cena vylicitovat s majitelem. Na jednoho na nás noc i z večeří a snídaní vyšla na 500 korun, což je parádní cena i s ohledem na luxusní umístění hotelu s výhledem na soutězku. K večeři si dáváme typický marocký tažin. Typický marocký tažin se připravuje v keramické misce, která je po dobu pečení přikryta pokličkou. V misce se dohromady peče maso, které může být hovězí, jehněčí nebo kuřecí, z brambory a zeleninou. Po výborné večeři se jdeme ještě projít do soutězky. Řeka Todra se zde zařezává do skalnatého území a vytváří kaňon, který se zužuje jen na šíři 10 metrů. Okolní hladké skalnaté stěny jsou vysoké až 300 metrů a v noci je tato scenérie krásně nasvícena. Soutězkou Todra projíždíme několik desítek kilometrů až k nově vybudované přehradě. Přehrada je dokončená a ještě nebyla napuštěna. Vracíme se zpět a protože je již večer, ubytováváme se v hotýlku přímo u vjezdu do soutězky. Naše další cesta vede k nejznámějším dunám v Maroku, Erg Chebi, kde jsme si zarezervovali stany v kempu. Duny leží u města Merzouga, v kterém si necháváme motorky a jeepem jedeme do kempu. Kempy jsou velice dobře vybaveny. Je zde elektrika, toalety, sprcha. Stany jsou velice prostorné, s velkými postelemi a vše je na velice vysoké úrovni. Ubytování obsahuje i večeři a snídani, takže naprosto luxusní. Užili jsme si procházku v dunách při západu slunce a noční posezení u ohně s místními bubeníky. Ráno jsme si přivstali, abychom viděli duny v záři ranního slunce. A pojď. Sunsurfing v českém podání. Dobrý? Tak pojď nahor. Tak a kdo to půjde nahor? Když to normálně vyjdeš. Raz, dva, ne? Takže jako prd, viď? Jo. Je? Míříme do Volubilis, což je částečně odkryté římské město, pocházející z 1. století před naším letopočtem. Tak tady byla asi hlavní brána do tohoto objektu Volubilis. Kdysi tady žilo 22 000 obyvatel, potom se odstěhovali do nedalekého městečka, tady to nechali úplně vybydlet a to byly založeny
25 let před Kristem. Tady je asi nejvíc zrestaurovaná bazilika z celého tady tohohle komplexu. Je až neuvěřitelné, jak se dokázaly dochovat stavby města, domy, chrámy a třeba i lázně. Máš pravdu, když si to vše člověk uvědomí a vidí to, tak je to neuvěřitelné. Podlahy lázní byly zdobeny mozaikami, které se dochovaly neporušené. Stavební mistrovství a kvalita betonu, do kterého tyto mozaiky skládaly, je do dnešní doby neuvěřitelná. Nejvíce bylo město poškozeno až v 18. století zemětřesením a hlavně pak následným rabováním materiálu v 19. století. Ale teď pojďme do Fezu. Fez je město, kde žije přes 1 000 000 obyvatel, ale hlavně je nejstarším a nejvýznamnějším ze 4 královských měst Maroka. Vedle Fezu je to také Marrakeš, Meknes a Rabat. Podívali jsme se do honosných paláců a samozřejmě i do vyhlášených koželužen. Takže tady je ta druhá koželužna. Z místu nesmrdí, dole jsou kádě, ty kádě, do kterých se namačí kůže a barví se. Tady je vidět na terasách různých, jak se suší ty kůže. Palác Glaboui, ženský harém. Tady si chodil páníček vybírat kočičku na večer. 2 balkónky. Je zde velice zachovalá původní Medina. Medina je spletí nebo spíše labirintem úzkých uliček a domů. Procházeli jsme se těmito uličkami několik hodin až do tmy a pořád bylo co nového objevovat. Takže jsme ve Fezu, nějaké sladké uličce, ale jsou tady i různé restauračky, kde se dělají risota, je tady hodně lidí, tady se dělají sladké pyrohy a tady je brána, kterou jsme hledali. Je to ona? Je to ona. Naším posledním bodem Maroka a vlastně i celé africké výpravy je takzvané modré městečko Chefchaouen. Medina tohoto města je celá nabarvená modře a její uličky mají své kouzlo. Nakupujeme poslední drobnosti pro naše blízké a míříme do Tanžíru na trajekt do Evropy. Tanžer se s náma loučí se západem slunka. Bylo to silné, Jako ranní káva. někdy pěkné. Ale no, to člověk musí to zažít, vidět. Přesně tak, kvůli tomu jsme tady jeli. Jinak to neví a nepochopí a může se na to 100krát dívat a A dokud to nezažije, tak to